Přátelé, já vás zdravím, nacházíme se před Jihlavskou zoo a právě se jdeme do ní podívat. Měla by to být jedna z nejhezčích zoo naší krásné České republice. Zoologická zahrada byla založena roku 1953, říkám to správně, a pyšní se chovem vzácných šelem, tigrů, koček a drápkovitých opic. Tak jdeme společně si to užít a vedete s náma. Cházíme se před vchodem a co ti to připomíná? Safari dvůr králové. Jo, úplně viď, ale... No, trošku na ten způsob. Tak jim to natoč, to mají... Vám to natočíme tady. To hezky. Asi jo. Tak my už jsme vevnitř a dohromady jsme platili Nesmí se, ano. 660 korun, dospělí 190 za osobu a dítě 140 korun. Tak, teď jdeme podívat, co tady všechno máme za zvířátka. Tak, tady si můžete koupit suvenýry, že jo, Jari? Co si tady můžou koupit? Tohle bys si chtěl tu gumičku, jo. No ale paní má momentálně zavřeno, ale za malou chvíli přijde. 17. Přijde za malou chvíli. Tak, počkáme. Tak, a my jdeme k prvnímu, nebo už k druhému zvířátku. A to je hezký, vej, takhle. Tady máme surikaty. Jo, oni tam spinkají. Mámo, tady to stojí jak to. A jo, nahoře stojí. Yeah. Baxík. Takzvaná africká vesnice. Tak a víte, jak se této zoo přezdívá? Takzvaná zoo bez mříží. Bez mříží. Věděla jsi to? No, Věděla, ty to víš. já jsem si říkala, to na mě působí tak jako domácky. Domácky. No tak jako utůlně. Utůlně. Je to hezký. Tak a my teď jdeme za pandama, lemurama a medvědama. Nani, žirafa tam je, viď? Papá tam. Jo. Tohle ne, papá, kytičky. Čau. My sa jajou? Tak, jdeme tady na menší rozhlednu. Ne. Obejška. Počkej, táta ti ukáže, jo? Tak jak se vám to zatím líbí? Krásný. Působí to na mě moc Je přátelsky. to hezký, vej? Opravdu ta přezdívka sedí bez plotu, bez mříží. Je to boží. Jak se ti to líbí? Hezký. Jo? Hodně hezký. Tak jdeme? Tak zde máme koně domácího, který zrovna papá, nevím, jestli ho vidíte. Ne. Tam nesmíš dávat papu, Tam nesmíte, no. ano. My tu ne. A jak dělá koníček, Sofí? Ne. Ne. Jo. Ne. Tady se líže. Tak tady jsme koupili zmrzlinu. Jaká je, Jari? Ne. Dobrá. Kolik z 10? 9. 9 z 10. Je dobrá? Němí? Vyrobí? A umím. Koupili jsme zmrzku malou a kolik stála? Nevím, kolik se platil. 98 korun za 2 zmrzliny. Tak to je kolik? jakých 46 korun. 46 korun za 2 malý Asi, zmrzky. no, Ale jsou zhruba. asi dobrý, viď? Já mozus. Špica. Co máme tady? Hyenu, to je hyena. Tam nic není. Aha, Hyena, která není Hyena. vidět, asi je venku. Není. ta je pěkná.
Mi líbí. Co? To připomíná v Liberci, ale... Tak jdem se podívat, jestli... Je v boudě A uvidíme ji nebo ne. Venkovní hra. Cože? Aha, venkovní hru. Zase tady můžou zahrát i děti venkovní hry, takhle, aha. I dospělí asi. Pěkný. Že jo? Zkuste si to zahrát. Nevím, co to je, musíš zjistit nějaký kód, asi víš. A jak? Naskenuj a vyhraj, vidíš? Uj. No, to je rozbitý na ní. To je rozbitý na ní. To si někdo vzal. Tak, jednu jsme teda neviděli, ta spinkala, Tu zkusíme potom ještě dodatečně, Než půjdem. až půjdeme na zpátek. než Třeba půjdeme se domů. probudí. A jinak, otvírací doba je od 9 hodin až do 18:00 a poslední vstup je v 18:00 a můžete tu být až do 20:00. Do 20:00. Pane bože, to je sama nula. No, to je sama 0, ano. Tak, my jdeme dál. Tady máte také posezení kamenný. Dám ho to. To je posezení tady dole takhle. Klokánek, který táhne chrápe. A je to symbol Austria. Yes. Věděl jsi, že Takové na klokana? Austrálie porazila Turecko 2:0. Pane bože, teď jsme se fotbalu. Tož dělá haj. Nebezpečné zvíře. To je ten To není kosťár. flétňák australský. A už se bijou. Tak co máme tady? Proč? Jsou otevřený. Jo. Nechoď. Pozor na hlavu a jdem se podívat. Tady papa. Co tam je? Mé, ovečka? Nani, ovečka? Kde je ovečka? Dole, tam papaj, viď? Pojď, jdem se podívat tady za tátou, pojď. Pojď. Co máme tady? Klokana horského východního. Klokan horský. Tady máme takovou lesní stezku. Jsme si vybrali lesní stezku a tady jsou také nauční cedule. Strom, který pomáhá auta. Poháněl auta, jo. Buk lesní. Safí! Aha, aha. Tak ses něco naučil. Tak a pak jsou zase takhle takovýhle cedule tady další. Pomalu. A tam máme střízlíkovník. Aha. Takže o každém ptáčku také něco napsaného. Tady má budku. Pipí. Pipínka. Křičí, no. Jako ty. Kosa černého. Tak pojď. Jaja hledá kosa černého. Jaja hledá tady v lese kosa černé. Není? Hledáme vajíčko. Na co se nejvíc těšíte, na jaký zvíře? Lidi, tam Já? je vajíčko. Na ty tygry, nebo jak jsi to říkal tady A ty? na medvědy a tygry. Lidi, tam je vajíčko. Já našel vajíčko, tam je, ano, tam je vajíčko, nevím, jestli půjde vidět. Vidíš ho, tamhle. Tam je vajíčko, je? Vidíš ho. Je tam. Se mi Vajíčko, no. nezaostří. To je moc daleko. Ty mají domaček. Hledej koně pase bílého. A kde je? Není. Není vidět. Mají domeček. Tak a jdeme za tátou dolů. Tohle je bageta. Tohle je bageta. Kachna, daněk. Rodinky zvěře. Co tam máme? Co tam máme? Tady máme kachně, kuře, Celé. slepice, Danče, kače, jelena, Daniela. hezkýho. Tady je, viď, tenkrát běžel kolem nás, byl krásný. Kamzice, kamzík, Takže takový lesní všechny zvířátka, co žijou v lese. rodinky, ano, krásný.
Hezky zpracovaný. Sofí zabili. Co ty? A jo. Opičky tady Jo, jsou. se blížíme k těm opičkám. Je, ona tady visí. Mám rád opičky, já miluju, tam vezme. No tam budou taky dole. Opička, Kouká. koukej. A jestli pamatuju, když se podíváte ještě na starý video, já jsem Když tam dělal blbiny před tou klecí. blbiny a opice na mě takhle dělali. No, tě Chtěli chtěli. jít za mnou. To je tamarín pinčí, tamarín pinčí, pinčí. Krásný. A tady, hele, kouká. Tady není opička. Jo, ty jsi krásná, no jo. Opička, vej, tady. Kouká. Tady. To jsou žabičky. No to já nemám klíč. Tady jsou žlutý, hele. Tady jsou žlutý. Takzvaný levíček zlatý. Mami, koukej na tu opičku. Dupa malinká. Ty jsi se bál, ne? Ne, ale Tam bylo lemachutí. já vím. Chodili volně, viď? Jo, hezký to bylo. Tady je morče domácí. Jaroušek má rád opičky. A Vypustili domů, ale není nikde vidět. morčátko. A ty budou tamhle v dírce zalezlí. Na ně třeba zima, víš? Vidím jednu. Jo, Tady tu vidím. jsme měli doma, viď? Umřela. Kubíček, viď? Byl to kubíček. Tady se můžete podívat přes kuchyni. Hele, a tady jsou ty. Tady jsou ty. Nandu. Alpaka. Nandu. Jo. Hele, tady jdou. Jo, tam jsou malinký. Tady jsou moje mláďata. Co děláš? Mami, mami. Nechce do vody. A poradila si šikulka. Je. Ne, božím! Ne! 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 Bude po mně nebude! Ne! On také nechodí, ona se otáčí tam. Jak? Nohama napřed. Tady, dole. Želva, nádherná. Tam želvička. Kouká, podívej, kouká. Je. Je. Kouká na Sofii, vy. Ty bojíš? Ty bojíš? Tady ne, takové 13. Bude 14. Tohle je nádherný. Tady jsme jak v Číně, viď? A činčong? A činčong mana? A činčong. Dobře, lidi, budu si Tak to je nádherný. Tady je to opravdu krásný. Táto, tady je to opravdu krásný. Kus Japonska. Japonsko a Čína, no, tak Japonsko. Ano. Že jo? Hezký tady. Líbí se ti to? Líbí se ti to? Ježiš. Že ho nikdo nevidí. No, pane bože. No, udělej to. Co? No, nadechni se. Zase dělám debila. Dělej to, dělej. Nádhera, přátelé, nádhera. Co tam je? Takový ryby. Uj. Koj kapr. Šáhněte na to. To není kapr. Je to koj kapr. Ty tady.
drba. Oh. Jo, pap. To si tady vezmu. Asi si vezmu. Na co mám chuť? Na nic. To přizraní. A my to zase... Co jsi vzal? To. To nejmenší, co tam bylo. Vezmu si to. Jo, co to bylo? Kukuřice. Papaj, vy. Jo. Kouknu na Já mám ten dobrý. Tady budu relaxovat, to budu. Pojďte se podívat tady. Flupa. Tak, karakal. Karakal. Hej! Ok, čičí veliká, podívej. Tady. Ok. Tak, co se ti zatím nejvíc líbilo? Žirafy. Tam mě byly hezký žirafy. Žirafy a opičky. Surikaty. No hyčat, to bylo pěkný. To jsme Medvěda nevěděli. jsme bohužel neviděli, protože ten nosení nechrápe. Na to máme smůlu v každý zoologický. Ještě musíme vidět tygry A hady. a hady. Ještě hady a ty. Jo. Oni jedí převážně zeleninu, viď? Hele, kouká. Kouká, papa. A tam je tak ten šumí. Kapibára, kapibára. Tak a tady si můžete koupit jídlo, Taky jsem nekoupila kvůli jemu. svíčkovou, to, polévku. Polévka je držková, výborná. No ty už jsi měla zmrzlinku, ty si ani nedopapala. Tak, my jsme právě šli na do zdejšího občerstvení, kde si můžete zakoupit pizzu. Teď dáme si teda jednu rodinu. No, těšíme se. Takže za malou chviličku ji brzy uvidíte. Čus. Právě teď. Nechoď tam. Tak co jsme si dali? Paprikášovou Pizzošku. pizzu Docela velká, za veď? 200 korun. Co na to jde? Sice masný jako prase. No, to je taky Ale na těším chuť. se, bude to výborný, mám hlad. Jdeme na to. Jdeme na to. Máme. Tak jaká byla pizza? Pizza paní. Dobrá, Rany. Tak ti chutnala. Byla dobrá, ale chtěl bych to trošičku víc. Tlustí. Kolik dáváš? Tak 7, 7 z 10. 6, 7, no, 6,5, 7. Já 7 taky, souhlasím. Pojď, Rany, Méďa tam je, Méďa. Méďa. A tak přece jenom vidíme medvědy malajský. Jo, papa. Papa, viď, Méďa. Tak máme medvědy první, viď? Máme první medvědy. Ještě uvidíte tygře. Tam. Mama, pijaj. Spinka, viď. Ahaj. Jo, byl. Malinké ne. Pojďte do toho. letadla. Aha. Zkrachovali polo. Jo. Takže bys to měl být hard prej. To bylo dřív letadlo. No jo, ale kde je? Ty vole. To opravdu letadlo, Jarina. Menší. Gerardu. To je tady někde. Had je někde schovaný, viď? Krásný, ale nádherně to udělané. Můžu doporučit, že je to nádherně zpracovaný. Je to tady krásný, krásná zoo. A teď jdeme ke krokodýlům.
Kde je krokodýl? Ty máš sem ocas. To má hodně dlouhý ocas. Spí, má zavřený oči. Špinka. Se na tebe přišla podívat, Jarina? Jsi za mnou. Hezká ryba. Co to je, mámo? To je želva? Mrtvá. To je citronek. Odpočívá, spí. U nich, jo. Citronek. A želva. Já vím. Aha, si něco o tom můžeš přečíst, viď? Kůžovka. No co to je? Ty jo, tady je na zemi. Kde? Ty vado. Tam? Kde? Jo, tady je taky nahoře. Teď je uškrtí. No tam je zamotaná. Jestli to má to... Teď je může uškrtit, veď? Jo. Tak směr prohlídky nahoru. A my už jdeme do džungle. Tak to nádherný, veď. Můžeš? Tady je posezeníčko hezky. Ale to je lepka. A jo. Má zuby, ty vole. Nemají, ale oni to udělali, aby... No, takhle budeš prát. Ukaž, jak by si prala. Ukaž, jak by si prala. Takhle, jo. Ti to moc nejde teda. Chtěš chtěla vidět tebe. Mě píchnu. No, tak se ti rozsvítí třeba. Nebo taky. Aha, ale zajímavý. Ohodnotil tuto zoo? 9 z 10. Taky. 9 z 10, ty? Taky. Já nejde vidět. Ty? Taky 9 z 10. 9 z 10, viď? Rozhodně za mě asi lepší, možná budu lepší než v Praze, budu se opakovat. Je to teda není úplně veliká ani malá, je tak střední, ale je tady fakt opravdu spoustu zvířat a jste strašně blízko těch zvířat. No, to se mi moc líbilo. A není to ani nějak moc do kopce, ani to, je to hezký, můžete zaparkovat přímo u zoo. A Mně se líbila tahle
u mě vyhrála tahle ta Zoo Jihlava a Zoo Plzeň. Plzeň taky moc hezká, ano. Tyhle dvě za mě nejkrásnější zoologický, kde jsme byli. A safari ještě Dvůr Králové. Ještě Dvůr Králové. A máma vám teď ukáže, co jsme si koupili. To jsi skoupil. Ano, tam jsme byli. Tady si koupil nárameček Náramek. Jája. I Sofinka. A I Sofinka nárameček. Magnetku. A jako vždy jsme si magnetku. koupili magnetku. A tím ukončíme dnešní video. Pokud se vám video naše líbilo, nechte tady like, případně dejte komentář a mějte se hezky. Ahoj. Čau. Čau. Jari. Teď nás čeká 3,5 hodinová cesta domů. A ještě 3 hodiny Čau, cesta. Sofí. Čau. Ještě 3 hodiny cesta.